Zdar tady Starojda, vítám u dalšího videa, po dlouhé době zase z auta. Teda jsem říkal, že budu točit nějaký video, takový odlehčený, ale nakonec jsem změnil názor, jo. Tohle je video, který už mi napadlo o víkendu nějak natočit, ale teda jsem se ještě k tomu něco doplnil, nějaký další myšlenky a chtěl bych to nějak sdělit, jo, týká se to Fetyho. Asi na to točí všichni, nebo já nevím, a tohle moje nikam nikoho moc nezasáhne, jo, ale prostě tak jak sleduju tu dění a to, co se kolem toho říká, tak mám pocit, že tam něco důležitého prostě nezaznívá a chci to prostě říct. Fety Pillow je pro mě dost zásadní člověk, protože to je týpek, který mě vlastně přived k YouTube. Když jsem se rozhodl, že chci YouTube se nějak tomu začít věnovat, tak jsem nějak narazil na něj a i když je jakoby originálně, že streamer, tak prostě dával videa na YouTube a pro mě to byl prostě vždycky YouTuber. A skrz něj jsem se k tomu dostal, jo. Teď už jsem ho tolik prostě nesledoval, i jsem si ho odhlásil, aby mě tam prostě nespamovalo to, že má každý den video. Ale jako v tomhle ohledu bych na ně nikdy nedal dopustit, jo. Mám jeho náramek, který jsem si vzal dneska speciálně, už ho taky tolik nenosím jako dřív. Takže proto je pro mě i důležitý teďka nějakým způsobem, co se kolem mě děje, a protože jsem hodně viděl jeho videí a myslím si, že trochu tuším, co to je za člověka i s tím, s čím se potýká, tak chci k tomu něco říct, no. To, co je to důležité, co by šlo dát i na závěr, já s tím začnu teda, jo. Pro mě je Fety jedinej takový opravdový prostě umělec, když to takhle řeknu, na té české YouTube scéně. Jo, umělec, básník, prostě někdo, kdo pro kterýho je to YouTube jako nějaký médium, jako nějaký ohnisko toho, jak přes který on chce jakoby sdělovat a mluvit sám o sobě, nebo popisovat, nebo zjevovat to svoje nitro a svoji duši a tak. Je to vidět dlouhodobě a teď to hodně vyvrcholilo, jo, prostě v těch dvou věcech, o kterých chci mluvit. Jeho poslední jako stream na tom Instagramu a teďka Fetyho cesta. Ale i dřív prostě skrz jeho motivační videa a skrz to, že dost často promoval k těm lidem, mluvil o sobě, o svých zážitcích. A pro něj to YouTube je vlastně, a je ten internet a to streamování, byla jeho prostě absolutní realizace. On jak žil v tom svém světě, už odmala nějakým způsobem se uzavíral do sebe, tak i když chodil ven s kámošema, tak prostě přes to YouTube se plně realizoval. A tam prostě se svěřoval a to je prostě pro něj, jak to je jeho život, že jo, to je prostě to, kde on se realizuje, stejně jako my ostatní, nebo všichni. Prostě normálně lidi se realizují prostě v tom fyzickém světě, v tom okolí, ale taky prostě nějak to svoji osobnost a svoji duši nějak prostě projektují do toho světa, tak on to hodně dělal a dělá prostě přes YouTube a přes internet. Jo, takže proto říkám, že to je fakt něco jako umělec, jo? Jako člověk, který prostě jako malíř, který má plátno, nebo sochař, který má před sebou kus dřeva nebo z kamene a do toho prostě vtiskne sám sebe nějakým způsobem. Samozřejmě, že dělá obraz nějaký, ale to hodnotný zatím je, že do toho vloží ten kus té svý duše, stejně nebo spisovatele, když prostě píšu nějaký román, jo? Když to je nějaký pitký psaní, čtení, tak to není tak hluboký, jako když ten člověk se do toho položí úplně naplno. Ty se teď teda rozešel s tou Sárou, bylo to samozřejmě velký drama na YouTube a jakoby vyvrcholení toho bylo ten jeho stream na Instagramu, jo, kde se psalo, jak se jakoby, že se zhroutil, vrečel a tohleto. A nejdřív to bylo trošku tajný, pak se ty záběry objevily, pak je někdo prostě, no to ještě budu zmiňovat, jo, kdo je úplně prostě bulvárně prostě zneužil samozřejmě pro svou popularitu. Tak se to pak objevilo, jo. A ten stream prostě vyvolal pro mě dost jako zajímavý reakce, jo. Já jsem, pro mě ta nejzásadnější věc na tom streamu je prostě ten Fety, jo. A ten jeho prostě až takový pohled
prostě intimní do jeho života a do jeho duše zase. A když jsem se na to díval, tak to bylo prostě mezi mnou a jim. A nechal jsem na to na sebe takhle působit a bylo mi jedno, je mi teď doteď jedno, jakoby co si o tom můžou myslet ostatní, nebo tak, to prostě není důležitý. Jo, bylo to prostě, Fety to dělal prostě pro toho diváka, že jo, nějakým způsobem, nebo on takhle prostě žije už několik let, jo, on se prostě realizuje, on komunikuje s těma lidma a je to pro něj prostě ten partner, kde on se chce nějak takhle sdílet a potřeboval prostě si s někým vlastně pokecat, tak si pokecal prostě s těma svýma fanouškama, že jo. A že se prostě zhroutila, brečela. No, to je přesně to, o čem tam mluví, já z toho tady dávám ty nějakýho citáty, jo, proto jak jsem říkal, jo, že to je umělec básník, jo, je to i v titulku, jo, že to je prostě básník té generace Z, jo, co jsou dneska umělci a básníci, jo, co jsou, to je umělec obecně, umělec je někdo, kdo vezme nějaký to médium, nějaký ten prostředek, kterým chce vyjádřit typicky nějakou emoci, nějaký zase pocit, sám sebe, jo, a dřív to byly dobře knížky, obrazy, sochy, a to je i teď hudba, jo, ale teďka v téhle době přibylo něco strašně zásadního a to je ten internet a YouTube. Jo, to je něco jako film, video, ale spojený s tím blogováním a je to prostě něco zase úplně novýho a podle mě to má úplně stejnou takhle sílu, možná ještě větší. Jo. Je to prostředek spíš pro nějaký ty performance, než jakoby pro nějaký jednolitej, krátký jakoby nějakou scénku nebo něco takového, ale i třeba jako dlouhodobý projekt. A to je to, co já, to, co na mě šlo i prostě z toho streamu, jo. A to, že prostě tam brečí a prostě mluví o tom a nadává, že prostě projeví ty emoce, že se toho lidi bojí a že to, že prostě... Tak no. Já to o tom spíš řeknu z pohledu toho, jaký na to byly trochu reakce, jak jsem to tak jakoby sledoval. Lidi, jak se k tomu nějakým způsobem vyjadřovali, jo, ať už youtubeři nebo lidi v komentářích a tak. Já začnu pstruhem, ten totiž na to reagoval docela dobře. On se o tom nechtěl jakoby moc bavit, jo, a že chtěl to nechat v té intimní sféře a tam právě zrovna u něj bylo dobře vidět, že tímhletím nám, té společnosti a tím divákům toho YouTube a tý, ať už té generaci Z nebo i těm trochu starším, a prostě nastavil zrcadlo. Jo, on se tak otevřel, že to lidi prostě šokuje, nebo je to nějakým způsobem tak zaskočí, že oni nevědí, jak prostě na to reagovat. Jo, protože prostě to je tak syrová věc, ty syrové emoce, že prostě by si člověk měl připustit, že on sám by je taky mohl prožívat, tak to je strašně takový jako těžký pro ty lidi. To stejně jako když se díváte, já nevím, na videa nějakých, že někdo umře, nebo prostě nějaký tragédie, nebo tak, tak to je taky přece těžký, protože se člověk do toho trochu užívá. A horší jsou ty jakoby individuální nějaký věci, tragédie třeba, než ty jako katastrofy hromadní, protože to je většinou z nějakého nadhledu a nejsou tam ty individuální jako věci. A tohle bylo prostě tak osobní a tak jako blízko, jenom prostě ten obličej, jo, Fety bez brejlí vlastně, vždycky má brejle. Tak to bylo tak, jakoby, to byl takový zásah prostě do člověka, že se s tím těžko vyrovnává, no, a bylo to vidět právě u toho pstruha, který se zdráhal to komentovat, jo, protože ať už si o pstruhovi myslíte, myslíme cokoliv, tak on prostě má hodně zajímavou hloubku v tomhletom, jo, že sice na jednu stranu je prostě, já nevím, ignorant, že nezná věci, nezajímá se o dění a tak, ale tím spíš je jakoby sám sobě nějakým způsobem integrovaný, vyzná se sám sobě v lidech a tak. Takže pro toho tohle jakoby zasáhlo a snažil se to nějak jakoby jenom trošku to jakoby se toho dotknout, že do toho nebude šťourat. Jo, za to určitě mu patří dík. Ale jedna zmínka tam byla důležitá, jo, že on mluvil o tom, že vliv na to, co ten Fety řekl, že mohli mít i nějaký ty antidepresiva, ty prášky, co bere, jo. Protože on má nějaký ty úzkosti, deprese a bere na to nějaký prášky a že ty prášky prostě mění toho člověka, mění mu ty emoce. A to se tam mohlo projevit. Jo, ale na to já chci říct, že to je prostě úplně jedno. Mohlo to tak být, nemuselo, ale
skrz toho Fettyho a skrz ten jeho stream šly prostě ty úplně syrový a ty skuteční emoce. Když už vystupuje jakoby, kdyby ho bral jako nějaký umělce, performera, nebo herce třeba, tak jakoby je úplně, jsou úplně jedno ty prostředky, které se na to používají. Protože se vyjadřuje něco, jo, vyjadřuje se prostě ten, jakoby ten rizí prostě smutek, zoufalost a je úplně jedno, jestli to je na nějakých prášcích, jo, drogách nebo tak. Spousta umělců tvořilo a tvoří prostě na drogách, jo, nemluví se o tom tolik, ale prostě je to nějaký prostředek pro to dosáhnout prostě nějakých těch jakoby sfér a nějakého vyjádření takhle, no. Jo, takže antidepresiva, to je úplně jedno. Dalšího, koho využiju, tohle byly hodně i komentáře, i prostě na Facebooku a tak, ale pak o tom mluvil i Hagi, který na to točil později video, kde nadával na to, jak lidi na to točí videa, pak na to natočil, to prostě udělal jakoby těch reakčních kanálů, jo, nebo já to dělám taky teď. Ale on mluvil o tom, že prostě se tohle nemá tahat na internet a na veřejnost, jo, o tom mluvilo spousta lidí. Jo, a ještě přímo tam Hag říkal, já jsem taky se prostě rozešel s holkou, když jsem natáčel a jako řekl jsem to někomu, věděli jste to, nikdo to nevěděl. Jo, ale to se za prý nemůžeš srovnávat Hagi s Fettym, jo. To, jak to Fetty prožíval, prostě to je strašně život citlivý kluk, který prostě až v pozdějším věku prostě měl takhle nějakou jakoby velkou lásku, dlouho spolu byli. Jo, a když jsi mladší prostě a máš nějaký kratší vztahy, tak to prostě funguje trošičku jinak, no. Ale to, že to neměl tahat veřejně a že to nemělo, že se to nemá takhle tahat, jo, že měl brečet prostě někde soukromí, to psalo spoustu lidí. A mluvilo se takhle, ale to je taky prostě kravina, jo. Za prvý Fetty už je tak veřejná osoba, ale ne veřejná, že jako všichni veřejné osoby, ale on úplně žije v tom. On žije na tom YouTube v těch streamech, a hlavně zase streameři, kteří jsou mnohem víc v kontaktu s tím publikem než youtubeři. Tak on je úplně už tak jakoby ne na půl nebo na tři čtvrtě, ale on prostě pro něj už tak přirozený. To soukromí a veřejný, že prostě pro něj to je jedno. Tak mu to prostě nechme, ať to klidně udělá. Jo, a je to jeho nějaký zase nějaký tenhle ten projev a my se s tím pak musíme nějak jakoby poradit. To, že když teď budeme říkat, ať že má brečet někde v soukromí, tak to se zase my jen jakoby bojíme nebo jsme zaražený před těma prostě syrovýma emocema, který prostě takhle vidíme. Můžeme se toho účastnit. A to nás prostě nějak prostě dostává do kolen a bojíme se toho a tak radši řekneme, hele, to si jsme nechám v soukromí, protože já se na to nechci dívat. Jo. Tak se prostě jako na to nedívej, nebo co teď. Jo. A ještě druhá věc je, že prostě v tu chvíli, jak už se to, třeba asi se dalo ten argument říct, když to Fetty poprvé táhl někde na tom streamu té Sáry a pak na to točil, začal na to točit videa, ale když pak byl ten stream toho Instagramu, tak to už bylo tak veřejný to téma, že už to bylo prostě úplně v tu chvíli jedno. A i to tam Fetty přímo říká, jo, ale na to nikdo nereaguje, oni všichni vidějí jen to, tu jeho zlomenost a ty jeho slzy a to, že to je něco tak nezvyklýho, že prostě ho nikdo neposlouchá, teď on tam přece reagoval i na to, nejenom, že mluvil s tou Sárou, ale že prostě je ta Lilian, že má nějaký ty nahrávky a proto říkal, to už dávno není veřejný, protože prostě už si s tím lidi takhle dělají, co chtějí. No samozřejmě, že poprvé to na tu veřejnost vytáhl on, ale on už dávno před rokama vytáhnul svůj život, prostě takhle položil na stůl před ty diváky a vytáhl to ven. Takže jakoby stěžovat si na to, že to mělo být někde v soukromí, jo, to je spíš o tom, že my prostě si nemůžeme poradit s těma emocema, které takhle vidíme a nedokážeme si je prostě připustit. Jo, každý z nás, nebo každý člověk, hodně, většina lidí prostě třeba něco takového zažije, nebo si projde, nebo zažije ještě horší věci, nebo horší jakoby zážitky. Jo, já jsem prostě seděl vedle člověka, který držel prostě opilej v ruce nůž a říkal, že se zabije, že jo. A to taky nechceš vidět na internetu. A pak když to prožíváš, tak jako, tak co si na to řekneš, jo. Já jsem to nějak jakoby zvládnul asi tehdy, jo, já nevím, já si to vnímám trošku jinak. Jo, ale takové věci se prostě zažívají a tak patří, nepatří na internet, to je úplně jakoby jedno. Jo, nebo protože vždycky se to stočí k tomu, jak já to vnímám, jo, když jsem ten divák. Jo, když buď já to prožívám, anebo to teda dobře vidím. Ale tím, když se to takhle dá na ten internet, tak se porušuje prostě nějaký tabu. Jo, že prostě tyhle emoce prostě nepatří na veřejnost, jo, to je to prostě nějaký tabu, který nesmíme takhle si prozrazovat, protože jakoby asi odkryjeme to, že ten náš povrchní happy svět, prostě kdy se nic moc neděje, a všichni jsme takový jakoby v nějaký šedivý zóně, prostě kdy nechceme moc být emotivní,
tak to je asi v pořádku, ale to je prostě kravina. Jo? Tyhle ty emoce a city prostě k nám patří a čím jsou tak a i ty silný. Jo, až ty extrémní afektovaný a tak, kdy to tam taky patří, to je právě síla těch emocí. A právě těch emocí, které jsou takový krátkodobý, které projdou a takhle vytrsknou a pak zase mizej. To jsou ty emoce, pak jsou city dlouhodobý a ty takhle extrémní nebývají. A když bývají, tak to je taky jako masakr. No. Ale prostě u těch emocí to prožívá každý. A jako jestli to je na internetu nebo není, to si každý musí sám, když se na to dívá, tak si to pak musí sám nějak jako vysvětlit. Dalšího, kterýho si vemu jakoby takový svodidlo je PC, který to zase někdo v komentářích psal, že jste nějako říkal PC, tak si myslím, že třeba, že by Fety takhle, že by nevydržel na vojně, jo, prostě ani hodinu, jo, že je taková jako měkota, že prostě takhle brečí jakoby na streamu. Jo, tohle je taky prostě argument vytažený z prdele prostě, jo, protože dobře, tak jako to je přesně ten pohled, ten macho pohled těch chlapů silných prostě svalovců, takhle to bylo zase i v tom streamu. Který prostě nebrečej, jo, který jsou prostě chlapi nebrečej, brečej jenom ženský, tak prostě, že by jako nevřel na vojně, ale tak dobře, tak jako myslel se to zase jako ten názor těm lidem brát nebudu, ale to přeci je úplně, každý člověk je jiný, jo, a někdo takhle, někdo je víc prostě trochu ženský, někdo je víc takovýhle chlap, jo, ale kolikrát i ty chlapy osvalený, tak jsou taky třeba můžu být nějaký citlivý a taky můžu brečet, že jo, ale v soukromí, no, protože se bojí to prostě přiznat. Jo, ta dnešní doba, jak už se to říkali sám Fety, je prostě tímhle tím prostě taková zmrvená, že prostě se bojíme přiznat ty emoce a že jakoby kdo ty emoce přizná, tak je prostě slaboch, ale prostě spíš slaboši jsou ty, který jakoby si myslí, že ty emoce můžou nějak skrýt a že prostě neexistují. A poslední, koho chci zmínit, je Zajo. Zajo, který prostě, já už jsem na ně točil nějaký jakoby takovou hate reakci, ale teďka prostě jak úplně podojil celou tu aféru. Já chápu, že jako on má pocit, že o tom nějak informuje a že to je takový jako jeho zpravodajství, ale prostě to je hrozný bulvární, prostě takový zmet. Já nevím, no, mně se to prostě nelíbí, jo, jak to prostě dojí, jo, jak pustí tam ten stream. Ještě v té nejlepší kvalitě, který jsem předtím viděl, jo, že byli vždycky to roztřesený, mu to tam měl nějak to. Jak to komentuje. Já nevím, jo, podle mě tohle zrovna i ten, dobře, ty ostatní věci dobře, ať je komentuje, jo, to na to se reagovat dalo, ale třeba ten Fetyho teď stream, to je prostě přesně ta intimní věc, jakoby mezi jim, Fetym a tím divákem, a proč to musíš jako komentovat, jako dávat tomu nějaký výklad. A ještě prostě od nějakého povrchního člověka, prostě jakého marketera, který jakoby rád by tomu říká chytrý řeči, ale... No nic, už to zase jakoby přetahuju, to je hrozný. Budu mít závazek. Nejenom k sobě, ale i k lidem, kterým jsem chtěl ukázat motivaci. Samozřejmě to dělám pro sebe, to si pamatujte, nedělám to pro vás. Jo, to vám říkám úplně na rovinu. Nedělám to pro vás, nedělám to pro okolí, nedělám to proto, že se mi lidi smějou, že jsem tlustej. To je mi úplně uprdele. Já to nedělám kvůli změně vzhledu, já to dělám kvůli změně zdraví a životního stylu a kvůli tomu, abych byl, řekněme, zdravější člověk, šťastnější člověk. A proto teďka točím, protože vydával včera Fety tu předmluvu k Fetyho cestě. Jo, a to je prostě taky super věc. To je přesně zase důkaz toho, jak on ten život svůj žije takhle s těma divákama. Jo, že to už je všechno takhle kolem něj veřejný. A bylo to vždycky tak, jak to on dělal, jo, jak dělal ty motivace, jo, ohledně toho, jak žít prostě šťastný život a motivoval takhle lidi a teďka zase dělá tuhle motivaci pro ty tlustý lidi, jak říkal v tom videu, že prostě mu spousta lidí píše, že taky jdou do toho s ním, jo, a je to prostě i motivace obecně pro tu dnešní společnost, která je prostě taková prostě tlustá, že jo, hodně jsou lidi tlustý a různě plnoštíhlí a hodně lidí chce hubnout a tohle je prostě, kdo jiný by mohl být jakoby majákem v tomhle tom, než právě Fety, že? A tím, jak do toho jde, tak to je prostě, to je přesně ono. Jo, a je i vidět, že prostě se objeví nějaký hejty, jako že to nezvládne nebo něco takového, tak to je prostě kravina, protože to je přesně vidět, jak on o tom mluví, jo, že to není prostě dieta, ale že to je prostě nový život, který mu teďka začal a že už se nikdy nevrátí zpátky. Teda to už já trochu interpretuju, tak to asi neřek. Ale tomhle přesně tyhle hubnutí a změny životní jsou, jo, přestat kouřit a já nevím, co všechno.
To není o tom, že jakoby já přestanu kouřit, anebo že přestanu jakoby jíst. Ale o tom, že od téhle chvíle už jsem prostě nekuřák, už v životě jako bych nikdy nekouřil, nebo od téhle chvíle už prostě nebudu takhle se přežírat, od téhle chvíle nevím, nebudu jíst maso, mlíko a tak. Jo, že to není jakoby nějaká dieta, to je prostě fakt změna, která ti takhle přeskočí v té hlavě a už není cesta zpátky. A to bylo vidět už na tom předtím videu, jo, že prochází tuhle nějakou změnou, že už to je vlastně opravdový a teď to je vidět i v tomhletom. A já jsem mu tam psal i komentář vlastně k tomu videu, samozřejmě to nebude číst a je to zapadne mezi těma tisícima komentářů. Ale chtěl jsem tam napsat to, že je i dobrý, že vlastně si teď prošel to s tím s tou Sárou, jo, že se takhle rozešli. Já bylo to vidět na tom streamu, jo, že to bylo tak prostě kritický moment pro něj, protože kdyby jakoby začal hubnout takhle dřív, seriózně, a pak se stalo tohleto, tak pro něj by to mohl být moment, kdyby se prostě na všechno vykašlal a vrátil se do toho starého způsobu života, protože je prostě takhle citlivý a emotivní. Jo, ale tím, že si už tímhle prošel a teď teprve začíná pořádně tu fetio cestu, tak si myslím, že už ho jakoby v tom nic nezastaví. Jo, takže fety, ti přeju, ať to prostě zvládáš, ať seš furt dál tímhletím takovýmhle majákem pro ty diváky, ať seš takový, jaký seš. Jo, lidi, co prostě ho nějakým způsobem nechápou nebo ho potřebují se nějakým čemu vymezovat a vůči tomu, co dělá, tak ať se podívej spíš nejdřív na sebe. Taky vtípek na závěr, super je, jak se vyrojilo, on to taky říkal, jak se vyrojilo spousta lidí, co mu teď začalo radit s tím, jakoby jak hubnout a co může dělat, nemůže dělat a kdy jíst banány a kdy ne. Takže kdyby jsme ty chtěl, tak já ti na to taky klidně poradím, jo, nebo je to vidět z těch mých videí jako o mý stravě a tak. A taky jsem za jednu dobu prostě vážil víc, o 20 kg víc než potom a prostě jsem změnil svůj život a šel ty kila rapidně dolů, no, ale myslím si, že máš dobrou cestu a dobrýho člověka, který ti s tím poradí a ten můj trochu extrémnější způsob přijímat nemusíš. Tak jo, už to je moc dlouhý zase. To bylo všechno, zítra se zase vrátím k nějakým civilnějším tématům, to už budu doma, jsou ty svátky, takže tak. Takže se mějte fajn a tak, no, co k tomu víc říct. Čau.